Ahoj, dámy a pánové, vítám vás zpět na slovenské vesnici. Jak už jsem naznačil v minulé epizodě, teď to bude takový trochu zvláštní. Já budu natáčet klasicky pravidelné epizody, jako vždycky, to znamená nějaké aktuálně nějaká starost o zvířata a tak dále. No a na konci zimy bych potom vydal speciální timelapse z nakládání ovoce a zeleniny. Aktuálně vidíte, že vezu do výkupu dva kamaze, jeden má 36 palet, nebo 32 palet, druhý má 16 palet. Je to z toho důvodu, že už je šero, už je tma. Nechci dál natáčet ten nakládací timelapse za šera. A potřebuju vlastně rajčata, které mají naložené, potřebuju prodat ideálně ještě dneska, abych za ně dostal co nejlepší cenu. Takže já se aktuálně přesunu tedy do přepravní společnosti, protože to je jediný podnik, který jede non-stop a kde ještě bude otevřeno. A s traktorem jedu sválně, protože já kromě toho, že budu prodávat tedy rajčata a hrušky, tak potom ještě vyrazím samozřejmě k zvířatům. Já budu potřebovat vyrobit krmnou směs pro krávy, nakrmit ovce. Takže tohle to nás čeká dnešní den a hlavně, nebo v dnešní epizodě, a hlavně i ten prodej té úrody z těch skleníků. Rajčata už mám vyvezený všechny tímhle s tím, takže už mi zbývá jenom 6 komodit, řekněme nějakých, nevím teď přesně z hlavy, ale něco kolem 250 palet. Tak, já počkám a máme jednoho blokovaného. Takže tam já se budu muset vrátit, nevím proč je blokovaný. Co mu tam vadí. A jinak jsem rád, že se mi povedlo v této oblasti vyřešit ale hlavně musím rychle než pojede vlak. Vyřešit ten světelkující vodojem, který tu dělal bordel. Jo, samozřejmě teď tohle světlo, to je tady od auta. Tak, tady také zůstane viset na přejezdu a uteče z kabiny. To dáme, pojď. Zaber kamas. Jinak jak vidíte, tak já jsem vyměnil vlastně kamas IFu za kamazy. Je to právě z toho důvodu, že jezdím poměrně naložený, když mám všechny ty palety. A tohle to není vůbec dobrý. Jsem se tam špracnul dobrý smenku. Že jezdím poměrně naložený, jo, vidíte, kolik tam těch palet je. Musím říct, že mě, když to nakládám, tak to také rozházený není. A když to pak zakurtuju, tak se to také jako divoce rozháže. A je to jedno, jako hlavně, že to tam drží. Jenom pomalu do zatáčky, abych to nevytočil na bok. Tak, takže zapojíme zpátky. No, to už jsem nebyl já, to už byl pomocník. Zapojíme zpátky follow me, no a můžeme přejíždět, tedy zrovna jede vlak, takže to jsme měli jen tak tak. Každopádně můžeme se přesunout do obchodní společnosti, kde tuhle tu zásilku prodáme a vrátíme se na statek, kde budu pokračovat potom v těch krmných pracech. Nevím proč ty návěsy, toho už jsem si všiml u minulé epizody, já mám pocit, že už loni jsem to zaznamenal. Proč tak jako divoci nadskakují, jo? Když to uvidíte, jak prostě najednou ten návis jakoby nadskočí. Tak proč tohle je, to opravdu, jo, vidíte, opravdu nevím. Takže já se přihlásím, až budeme u dopravní společnosti, nebo u obchodní společnosti, myslím si, že možná cestou budu muset vzít ještě naftu do traktoru. Protože mám nějakou extra velkou spotřebu, koukám. No nic, takže já se za chvilku zase přihlásím. Blížíme se pomalu k řece. To znamená jedno, já tady odstavím traktor, protože napravo je ovčín, je samozřejmě blbost jet s traktorem do té přepravní společnosti, já ho tam nepotřebuji, já tam ty palety nemusím skládat, takže to znamená, že já tady odstavím traktor, vypnu follow me, a trošku ujedu, protože předpokládám, že jak budou rozjetý, že to do mě, no, oni neumí úplně brzdit kluci. Tak, já tady jenom odstavím také traktor na bok, tady ho nechám také stát. A vypnu světla, vypnu blinker.
Tak a sednu do toho prvního kamaze a budu pokračovat do té obchodní společnosti už ručně. Vypnu blinker, zapnu světla. Tak, jsou nějaký moc divoký světla, takže zapnu jenom takovýhle. Tak, a jdeme prodávat, no, uvidím, kolik toho bude, kolik toho prodám. Jo, vidíte, tohle z toho skákání se myslel, nevím, něco mu tam tomu návěsu prostě vadí. Jo, občas to fakt takhle jakoby nadskočí. Takže tady musíme odbočit na tuhle tu zasněženou cestu, ale myslím si, že tyhle ty ruský nebo východní potvory si s tím poradí daleko lépe než IFA. Tak, nevím, proč ten tamhle je takhle daleko za mnou, ale mě to vůbec nevadí a počkám, až přijde blíže. Tak, ještě kousek a pak ho odpojím. Myšleno odpojím přes autodra, teda kurz, follow me mod. Tak. Nevím, jestli jsem neřekl na začátku dílu, že jedou přes autodrive, teď mi to tak napadá, ale každopádně tady na této mapě používám jenom follow me mod. Tak, takže nacouváme a jdeme prodávat. Sám jsem zvědavý, za kolik prodáme, takže já se kouknu, kolik máme aktuálně. Aktuálně máme 135 590 a jsem zvědavý, jo, příjem ze sklizně. A jsem zvědavý, o kolik to vzroste, až tam nacouvám tady s tímto návěsem prvním, tam to asi o tolik neporoste. Protože za hrušky tolik není, tak ještě musím odpojit. Tím se prodá i ten zbytek. Tak, přesednu do druhého. Takže jsme získali kolik za ten jeden návěs? Máme 10 tisíc, no tak 10 tisíc, ale hlavně ten návěs byl poloviční, že jo? Jo, takže za tenhle set by to teoreticky mělo být něco kolem 20 tisíc. Já jsem se ani nepodíval, jestli hrušky jsou nejvýhodnější tady, ale ono samozřejmě, jak říkám, nikdy jinde není otevřeno. Tak, hrušky, přepravní společnost, jo, a rajčata, potraviny, no, ale já ty potraviny mají zavříno a následující den už ta cena má poměrně hodně propadnout. Takže já to budu vozit semka do té přepravní společnosti. Tak, takže zacouvám tam ještě s druhým kamazem. Já si myslím, že takhle dva ty kamazy jsou ideální, že zase mít jich víc. A, takže to stejně zbytečný, stejně to musím nakládat, jo, takže já vlastně nic neuspěchám, nic neuženu. Tak, takže 18 tisíc. Myslím si, že zacouvání super. Tak, 18 a dalších 6, 24 tisíc. Takže nějakých 35 tisíc plus minus. Jinak samozřejmě, když se vám nechce vykládat někde na Traegru něco, tak ideálně bude to kvůli tomu, že máte prostě, že ten stroj má nějaký vysunovací podvozek třeba, nebo je tam právě návěs a přes ten spodní podvozek, přes ten spodní stroj to vlastně neprodáte. Takže ideální řešení je potom odpojit návěs, odpojit tahač a krásně se to tam všechno pak prodá. Takže já takhle zapojím zase tyhle ty dva stroje do follow me modu, no a pojedu zpátky. Já nepojedu zpátky až na druhou stranu ke skleníkům, já pojedu zpátky jenom k té benzínce, jenom k tomu ovčínu, protože tam musím dát ovcím vodu, doufám, že tam mám nějakou vodu v cisterně, protože řeka je zamrzlá, takže tam žádnou vodu teď nenačerpám, a vodojem žádný nemám. Ten chci postavit následující den, bych rád postavil právě vodojem. Jo, to, že nemám vodojem, je právě, jak jsem říkal, to, že blbnul, že mi tam... Tak, ten ho zase napálil. Že ten vodojem blbnul, že byl prostě jak maják, jo, že tam rozsvítil celou tu stranu jižní. Takže z toho důvodu jsem ho prodal, smazal. A plánuju koupit jiný vodojem, klidně vodojem, kde za tu vodu budu platit, ono zase tak často k tomu vodojemu nejezdím. Tak, já ho odpojím, tento do něj zase napálí, to bude rána jak zděla. No, skoro to ubrzdil. Tak, tady koukám, že je nějaká tráva vyházená, ale mě hlavně zajímá tohle, mě hlavně teď zajímá, jestli je v té cisterně nějaká voda. Já věřím, že tam aspoň kapka bude. Jo.
6,5 tisíce, takže já to tady celý vypustím, protože samozřejmě ovce měly už červenou vodu. Nic jiného mě aktuálně netrápilo, ale voda už byla na červeným. Tady tohle, a tady ještě k prasatům se taky budeme muset zastavit, než budeme spát. Tak, cisternu sebou odtahnu zpátky na statek, protože tady mi je teď k ničemu. Když je stejně prázdná. No a navíc nevím, jestli seženu nějakou tu vodu pro ty prasata. Já to asi nechám až na ráno. Já si myslím, že s tím, co tam mají, by do rána mohli vydržet. Snad. Ono opravdu těch prasat je hodně. A ovcí máme kolik? Ovcí máme furt 100, ty se ještě množit nezačaly. Takže uvidíme, kdy se mi začnou množit ovce. Tak a jedem. Tady pojedeme kousek po sněhu, ale nedá se nic dělat, jinak žrádlo ovcím dávat nemusím, krmení mají dost. Takže já se přesunu na hlavní statek, no nejraději už bych zalez do postele a pokračoval ráno za světla, jo, ale nevím, co tam udělají ty prasata. Samozřejmě tohle je taková, ne nevýhoda, ono je to jako fajn, ono je to reálný, že jo, ale takový, jakoby taková temná stránka toho Seasons modu, že máte 5:30 a už je tma. Jo, už je tma, už je prostě šero. A na druhou stranu zase ten díl, ta epizoda může být trošku zajímavější, že to není taková ta rozzářená, jasná epizoda, jasný díl. Zase na druhou stranu jde o to, jak je to pak jakoby vizuálně, jak je to vidět na YouTube, to nedokážu posoudit. Já určitě nechci dělat samý noční epizody, jo, to v žádném případě. Tam jde o to, že ten den mi to takhle jakoby nějak vykrystalizovalo. A že hlavně ty zvířata musím ještě nakrmit před nocí, abych o ně nepřišel. Krávy, to ty budu krmit až ráno, krmnou směs budeme dělat ráno, to není problém. Ale těm ovcím jsem tu vodu dát prostě musel. No a hlavně jsem chtěl prodat ty rajčata, protože byly za nejvýhodnější cenu. Jo, takže prodat rajčata a... Tak. Takže já tady teď zaparkuju cisternu. Já samozřejmě musím taky vzít naftu do traktoru. Tak, zasnu světla. Tady odpojím, vypnu pomocníky. Super. Ten se nevyplej. Tak, to tu nechám také stát, tuhle tu kolonu, tu tu podle mě můžu nechat. A když se kouknu na ty prasata, krávy, prasata, nějakou tu vodu by to chtělo, nějakou tu vodu by to asi chtělo. Takže, ne, já si... Jak my to vymyslíme s tou vodou? Že bych teď v noci tady postavil na statku nějaký vodojem ještě. Já si tady vezmu jenom jiný traktor. No, otázka je, když prostě se přespím do rána, jak jim ta voda klesne, jo? Jestli jakoby začnou chcípat nebo ne, jak dlouho vydrží bez vody. No ale stejně bych ráno musel hned prostě ten vodojem stavět, jo. A předpokládám, že tahle ta cisterna bude taky prázdná. Není, ta je plná, 8000. Tak to je paráda, takže nejspíš, když jsem tu přečerpával z návěsu, tak jsem to asi omylem načerpal do té cisterny. Takže to je jasný, to je jednoduchý. Takže semka dáme nějakých třeba takhle 5000. Zbytek převezu k prasatům. No a potom už vyrazím zpátky do postele. Nebo do baráku, do postele a ráno budeme pokračovat. Začnu tím, že postavím vodojem asi nahoře na statku, jak je místo, anebo možná tady dole vedle té výrobny bych postavil vodojem. Já těch vodojemů pár jakoby v nabídce mám. A můžeme se na to podívat. Mám pocit, že je to tady v různých, tenhle ten nechci, tuhle tu zelenou kostku, to se mi prostě nelíbí. A těch modů tu mám hromadu, koukám různých jako tak. A nevím, jestli tyhle ty koule, se to taky úplně nezamlouvá. Já tam možná postavím tenhle ten. Jo, možná postavím tenhle ten vodojem. A samozřejmě to je ten, za který, kde platím za vodu. Ale já zase tu vodu tam budu brát vždycky jenom v průběhu té zimy třeba. Takže ten bych postavil na statku si. A potom možná na druhé straně v zahradnictví bych postavil třeba zase nějaký jiný vodojem. Tam ideálně nějaký, který bude zadarmo, nebo kde bude voda zadarmo, protože tam ji odebírám potom celoročně do těch skleníků a do toho sadu.
Takže tam by bylo dobrý mít vlastně vodu zdarma, jinak by se mi to poměrně prodražilo. Tady mám postavený, koukám, ještě gaz s cisternou, s návěsem. Musím taky potom nějaký den to všechno dát, všechny stroje zase dát dokupy, odvozit to všechno na statek. To je samozřejmě, jak ono se to nezdá, ale já mám tu zimu vždycky víc hektickou než ostatní období. Protože prodávám veškerou úrodu, jo? Prodávám veškerou úrodu, prodávám veškerou sklizeň. Tak, teď samozřejmě zase otázka, abych to zase nepřečerpal do toho. Ne, dobrý. Jo, abych to nepřečerpal do toho, do té cisterny. Tak, já to vezmu tady, tudy, takhle nahoru. Tak. Jo, takže já bych to dokončil, takže já mám zimu většinou skoro víc hektickou než třeba období žní, protože tam je to jako stíhám, polí nemám tolik, ale jak v zimě prodávám, a to jsou brambory, že jo, udělat prémiový brambory, na to nemáte tolik času, prodat brambory, následně nakládání ovoce a zeleniny, letos je to něco kolem 330 palet, do toho prodej siláže, prodej štěpky, prodej vlastně třeba odvážet a těžit dřevo, což asi letos už nestihnu a uvidíme, ale asi jo, asi ještě stihnu. Jak už jsem říkal, já bych teď udělal třeba nějaké 2-3 zimní epizody a na konci by potom byl timelapse se střih z toho nakládání těch 330 palet. No, abych každý díl prostě nezatěžoval nějakým tím nakládáním. Ono hlavně mi to tam do toho ani nejde, když to řeknu, bylo by to uměle dělaný, protože já třeba potom 2 hodinky v kuse člověk nakládá a potom jede obhospodařit zvířata třeba, takže ono by to do těch dílů úplně jakoby nešlo, aby to tam bylo celý. Takže já to sestřihám a na konci zimy takový prémiový díl, taková prémiová epizoda, nebo bonusová epizoda právě z nakládky palet. Tak, tady já mám ještě starou Škodovku, ještě jsem si nestahl novější, nebo a už jsem ji rozbil, neimplementoval novější mod, který můžu přebarvit celý, takže tady mám ještě jenom modrou tu kapotu zadní. Tak, pšenici odtahnu k slepicím, no a můžeme vyrazit k domovu, můžeme vyrazit do postele a pokračovat budeme už zase za denního světla. Zima se nám přehoupla do své druhé poloviny, máme 4. zimní den z 6, krásné minus 4 stupně Celsia, 8:30 ráno jedu do práce, já tady zaparkuju Škodovku pod svůj přístřešek, samozřejmě sněhu tu mám plno, neodklízím ho. Co mě dneska čeká? Dnešní náplň, respektive náplň této druhé poloviny videa, náplň dnešního dne, bude dopoledne, začnu krmit zvířata, nebo musím nakrmit zvířata. A potom odpoledne bych pokračoval v nakládání ovoce a zeleniny a v natáčení již několikrát zmiňovaného timelapsu. Tady jsem jenom omylem odpojil vidle místo cisterny. Takže první, co udělám, když se koukneme na ty zvířata. Kurník v pohodě, ovčí pastvina v pohodě. Krávy, voda, sláma, směsná krmná dávka. Vepřín, voda, krmivo. Takže to nás nyní čeká, to nás čeká v následujících minutách. Zajistit vodu, zajistit krmnou dávku, zajistit slámu pro krávy jako podestýlku. Já také budu muset začít tím, že vezmu naftu. Já nevím, kde mám cisternu s naftou, ale já stejně naftu nakupuju, i do té cisterny kupuju. Tak já ji teď koupím tady na benzínce. A opravdu na jaře potom první jarní den, až sleze sníh a bude tu trošku lépe do pohybu, tak si musím udělat pořádek ve všech strojích, všechno zase opravit, uklidit, prostě dát dohromady, zaparkovat na svoje místo, protože už v tom začíná mít opravdu velký hokej i v tom, co mám půjčený, co nemám půjčený, co je moje a podobně. Takže začneme tou krmnou směsnou dávkou. Tady mám krmný vůz, koukám, že ten je prázdnej. Jinak 3600 litrů mléka, to je také dobrý počin. Už začínáme, samozřejmě mléko nám začíná přibývat.
Já tu mám postavenou cisternu, v zimě ho asi prodat nepojedu. Já bych řekl pravdu, tak vůbec nevím, kdy je nejvýhodnější prodej mléka, protože ještě jsem ho neprodával. No, tak to jsou takový vlny, takže tam možná tady ten poslední zimní den bych ho jel prodat a potom asi až tady na podzim, abych zase z toho měl co nejvíc. Takže uvidíme samozřejmě, zatím toho mléka není tolik, zatím mám poměrně málo krav, takže ono tam chvilku vydrží. Takže nemusím to aktuálně nějak jako hrotit a řešit. Takže v šestý zimní den bych jel poprvé prodat mléko a potom následně někdy v té polovině druhé sezony. Tak, směsná krmná dávka neboli siláž, sláma, seno. Já to dávám tady do tohoto krmného vozu pomocí vlastně tady toho nakladače přes Zetor. Dávám 5 dávek siláže, 3 dávky slámy, pokud tedy mám slámu volně sypanou, nemám balík, tak 3 dávky slámy a 1 balík sena, což odpovídá přibližně 4,5 dávky vlastně tady k té lžíce, protože já do lžíce dám 9000 nebo 937 a balík je vlastně 4000. Takže 5x siláž tam dávám. Mohl bych si samozřejmě dojet pro vlastně hona, pro nakladač, který mám u brambor a vzít to s ním, ten má 3000ovou lopatu nebo lžíci. Na druhou stranu, než bych tam dojel, než bych se vrátil, tak to možná skoro i rychleji se naložím tady k tímhle s tím traktorem a čelňákem. Takže druhá. Tak ještě 3. Respektive já to většinou dělám tak, že dám 4, 3 slámy, potom hodím balík sena a případně tu siláž tam můžu potom ještě doplnit, když je tam místo. Jo, ale jde o to, že mám poměrně málo sena, sena nemám moc a tím, že to potom jakoby nastavím tou siláží, které mám hodně, nebo případně slámou, které mám taky docela dost, ale té siláže mám opravdu hodně. Já příští rok ještě asi siláže dělat nebudu, spíš budu dělat kukuřici na zrno, abych měl pro prasata do krmení. Protože siláže tady mám, kouknem se, tak skoro čtvrt milionu. A když se kouknem, aktuálně odhadovaná spotřeba krmiva pro krávy je 83 tisíc, vidělte to přibližně třema, i když samozřejmě to úplně třema nejde, tak dejme tomu 30 tisíc. 30 tisíc siláže aktuálně na rok, takže mám siláž na 8 let. Což samozřejmě ona ta dávka pro ty krávy bude narůstat tím, jak budou vlastně krávy přibývat. No a já teď nevím, kolikátá je to lopata. To nevadí, já už tam radši siláž sypat nebudu, takže tam vezmeme tady 3x slámu. Takže 1. Asi musím udělat čárky, protože jinak člověk se zakecá a zapomene na to, kolik tam je. A potom bych udělal špatný poměr a musel bych to zase celý vysypat a bylo by to zbytečně zkažený. Tak, takže 1. Jinak nevím, proč je letos ten sníh všude, jestli se mi to opravdu s něčím pere, jestli se mi to opravdu s něčím hádá, nějakým módem. Protože normálně samozřejmě pod střechou na této mapě sníh nebyl. Ještě minulou zimu pod střechou na této mapě sníh nebyl. Letos jo, takže jestli se mi to opravdu pere s nějakým módem, nevím, nedokážu říct. Já jsem rád, že jsem vyřešil ten svůj maják, že jsem vyřešil ten vodojem, který svítil a zářil na dálku. Takže za to jsem hodně rád, že už tam na té straně u zahradnictví je to všechno v pohodě. A teď ještě pořešit ten sníh, no, do příští zimy. Takže kouknout, nevím, co by to dělalo. Já hlavně mám plno módů v této hře, které vlastně ani nepoužívám. Takže bych asi možná udělal trošku čistku. Některé módy bych opravdu vyházel. Tak. Teď ještě balík sena. Takže některé módy bych vyházel a pak uvidím, kolik to samozřejmě, kolik tam toho zůstane a jestli to furt bude zlobit, tak už snadněji zase najdu, co to asi tak může dělat. Jo.
Já mám hodně módů, hlavně techniky, hodně techniky tam mám a on ve výsledku stejně, člověk používá jednu vlečku, že jo, dva, tři traktory, takže je zbytečný, abych tam měl prostě x vleček, x traktorů. Tak, takže hodíme tam balík sena. Super, to se to vzalo hned. Tak a kouknu, jak jsem na tom poměrově. Jestli je třeba tam ještě něco dosypat a domíchat, nebo jestli už je to všechno v pohodě. Tak, takže teoreticky by se mi tam ještě lžíce siláže vešla. Takže ještě tam hodíme siláž jednou, 900. Jo, jak jsem říkal, já potom získám vlastně o 900 víc krmné dávky z jednoho balíka sena. Jo, jeden balík sena, nebo z jednoho balíku sena získám o 900 litrů více krmné dávky tím, že tam dosypu vlastně do toho teď ještě tu siláž. Což samozřejmě je určitě znát a je to určitě dobře, protože toho sena opravdu moc nemám. Takže já tam dosypu vlastně ještě teď o... Bohužel, teď jsem nabral sníh. No i tohle stojí ten sníh v té silážní jámě, jo, vidíte, on tam nejde vysypat. On tam nejde vysypat, ale je tam prostě, takže nevím, čím se to tluče. Proč ten sníh je vlastně všude. No tak. Super. Takže to tam naložíme. A myslím si, že bych tam mohl dát ještě kousek té siláže, ještě třeba nějakou pětistovku, že by to furt mohlo na ten poměr stačit. Tak zkusím také 700. A já stejně nevím, kolik se mi tam toho ještě vejde do toho krmního vozu, ono už se tam toho moc ani nevejde. Takže je dost možný, že mi to zůstane už lžíci, nějaká siláž. No, 321 mi už zůstalo. Takže to bylo jako i těch 400, no já říkal 500, tak 400. Takže to nasypu tady zpátky na hromadu. Super. Zapojíme tedy krmný vůz. No a pojedeme pomalu krmit krávy. Jsem zvědavý, kolik tam to vezmou. Tak, jo, vidíte, poměr míchání všechno v zeleným. Nejvíce tam mám siláže, skoro 43%. Seno 33, sláma 23. Tam je pro mě důležitý to, že té siláže mám opravdu hodně a proto s ní nemusím šetřit, takže já vlastně získám daleko více té krmné směsné dávky. Tak. A teď jim to tam začnu pomalu také dávkovat do korítka. Tak, super. Takže plno. Trošku couvnu. Tak, a tady nechám stát. A ještě tam hodím balík slámy, aby byla podestýlka, aby byl hnůj. No a pojedeme k prasátkům. Tam nás čeká vlastně to samý. V ledě modrým. I když tam nemíchám, tam si vlastně s krmnou směs nemíchám, tam ji plním rovnou vlastně z toho stroje, případně ze separátoru, co mám na brambory. Vím, že existují i výrobny nebo sila přímo na krmnou směs pro krávy. Na druhou stranu mě by to asi nebavilo. A prostě tu krmnou směs pro krávy dělat tak, že do nějakého sila nasypu materiál a budu odebírat krmnou směs. Ano, možná bavilo ve chvíli, kdybych těch kráv měl prostě stovky. A musel bych tu krmnou směs míchat fakt každý den, jo. Tak, hodíme jim tam balík, super. Hod balíkem, paráda. Takže teď... Zase vyměním adaptér, vyměním nástavec, vemu si zpátky
paletizační vidle, to z toho důvodu, že potom pojedu vlastně zase pokračovat k nakládání palet s ovocem a se zeleninou, tak abych měl na nasazený vidle, které budu potřebovat. Jinak už jsem si vzpomněl, kde mám cisternu s naftou, já ji mám vlastně u zahradnictví. Ale to nevadí, tak tady stejně tu naftu nakupuju, jo, i do té cisterny kupuju, takže já vlastně o žádné finance nepřijdu tím, že jsem ji teď musel vzít nebo musel zaplatit. Tak, já se přesunu teda k prasatům. Tam jim dám krmení. Vemu si odsud, tam by měl být gaz vlastně s tou 14-kubíkovou cisternou. Takže ten si vezmu. Postavím vodojem. A jak už jsem říkal, vodojem hold budu za vodu platit, ale to se nedá nic dělat, ono to zase na druhou stranu ničemu nějak extra nevadí. Peněz mám dost a nevím, jak kolik ta voda stojí, to určitě zjistíme. Ale hlavně peněz mám poměrně dostatek, takže ty nějak moc řešit nemusím. No a kromě toho, nebo dostatek, jak on to nebude tak drahý, ale hlavně chci říct, že budu nakupovat tu vodu opravdu jenom v zimě pro ty zvířata. Jinak ji můžu nabírat tamhle z toho náhonu nebo z toho potoka, co je tamhle. Ale v zimě je to bohužel zmrzlý a tu vodu nabírat nemohu. Jinak doufám, že to bude celou dobu jenom takováhle slabonká sněhová přeháňka. Že nebudu mít zasněženou za chvilku silnici, nebo hlavně ten prostor u skleníků, který jsem si vyčistil pro tu nakládku. Tak, blížíme se k prasátkům. Tam se obávám, že prasátka budu muset začít prodávat, protože já nemám šanci to uživit. Takže když jsem si vzal cíl mít plný ubytovací kapacity všech zvířat, tak za prvý to bude ještě poměrně na dlouho, protože hlavně krávy, tam to bude trvat. No ale za druhý, potom to vlastně jednu sezonu uživit. To bude hlavně u těch prasat, to bude možná trošku problém. Ale teoreticky, jestli to všechno půjde jak má, tak pátá sezona by mohla být potom ta poslední. Protože když budu mít dostatek kukuřice příští rok, tak nadělám šrot. Mám dostatek brambor, takže nadělám krmení. No uvidíme, nechci teď předbíhat, tak ona jako pátá sezona, to jsme stejně někde u dílu 200. Tak, super. Takže já tam takhle couvnu. 6000, no jsem zvědavý, kolik tam padne, aby to tam nepadlo celý. Aby to tam nepadlo celý. Dobrý, nepadlo. Nepadlo, takže to je v pohodě. Tak, já si vezmu tamhle do Follow Me ten toho gaze s tím návěsem 14-kubíkovým. Postavím nebo koupím vodojem. A rozvezu vodu ke krávám a následně k prasatům. Takže já tady doufám, že se tady vytočím. Trošku budu muset přeskákat tenhle ten nahrnutej sníh, to jsem úplně nevymyslel, když jsem to tam čistil. Tak, super, sednu do traktoru a můžeme se přesunout. Takže dojedeme zpátky na statek. Na statku, jak už jsem říkal, koupím vodojem. A nabereme vodu, odvezeme ji ke krávám a odvezeme ji vlastně do vepřína. Tak doufám, že opravdu sněhová přeháňka za chvilku skončí. Protože bych nerad čistil u skleníků znova ten plac na tu nakládku. Já vlastně dokrmím zvířata, dám jim napít, tím skončí tato epizoda. Já potom budu zase nakládat, budu z toho dělat timelapse jako takovou bonusovou epizodu na konci zimy. No a příští komentovaná epizoda by byla už z pátého dne,
Tak já posledně vodujem tamhle z 5. zimního dne a vyrazili bychom do lesa. Jo, vyrazili bychom hned dopoledne do lesa, těžit nějaké dříví, nakládat na vejtřasku, odvážet na pilu, možná i nějaké štěpkování, štěpky, takže to by nás čekalo v příští epizodě, neboli v pátém zimním dnu. Tak, já si tady jenom najdu vodojem, já tady mám tyhle ty koule, ty se mi moc nelíbí, ale já sem dám tady tuhle tu věž, vodárenskou věž s budovou. Ta si myslím, že sem půjde docela dobře, jenom ji otočím, protože koukám, že má dveře z druhé strany, takže ji takhle otočím a umístím si ji tady dole. Takhle si myslím, že by se mohla přijít, že to nevypadá blbě. A vzhledem k tomu, že je to vlastně budova přímo z mapy, tak jsem i pěkně zapadne, jo, pěkně rezavá. Tak a když k ní také přijedu, můžu začít plnit, jsem zvědavej, nakolik mě ta voda tedy přijde. To by mě zajímalo, nakolik mě ta voda přijde. 14 000 litrů, uvidíme, kolik těch 14 kubíků bude stát. Já tedy následně odvezu potom tu vodu ke krávám a odsud potom ještě jednou vlastně k prasatům. Jo, ostatní zvířata jsou na tom dobře, v pohodě, a potom ještě vlastně naplním cisternu, kterou mám k ovcím a odvezu ji k ovcím, ale tam aktuálně asi nic jiného řešit nebudu, takže hlavně tady krávy a prasata. Jinak vidíte, u prasat vlastně nedávám slámu, mám močůvku, u krav dávám slámu, mám hnůj, klasika seasons modu. Tak, 700 euro za 14 000, to znamená 2000 za stovku, tisícovka za 50. Za 50 euro, no tak to si myslím, že mě nezrujnuje. To si myslím, že mě nezrujnuje během té zimy. Jo, dělám pěkný kole, jak jsem těžký v tom sněhu. Takže tady dáme vodu. Teď jsme jim skoro vjeli až do výběhu. Tak, super. Takže vypustíme vodu, možná, že se sem vejde všechno, takže bych potom vyrazil ještě jednou naplnit a pojedu. No, opravdu se sem vešlo všechno a ještě mají místo. To já už jim dávat nebudu, zase jak říkám, zbytečně jí kupuju, takže to nebudu úplně přehánět. A naplním to tak, aby tam vždycky nějak bylo. Jsem zvědavý, jak dlouho jim těch 17 000 vystačí. A potom bych to vlastně hned první jarní den, nebo jakmile roztaje ten potok, tak bych to naplnil doplna. A ono vlastně příští rok, když to ten poslední podzimní den opravdu naplním všechny tyhle ty žlaby, všechny tyhle koryta úplně doplna, plus si naplním všechny tři cisterny, nebo kolik jich teď aktuálně mám, asi tři, tak samozřejmě budu mít té vody dostatek a nebudu ji muset kupovat tak brzo, nebudu jim muset tolik přes tu zimu kupovat. Na druhou stranu samozřejmě zvířat budu mít více, vody bude větší spotřeba, takže ono to bude takový všelijaký. A mohl bych postavit, stejně jako mám uslepit, mohl bych tam postavit normálně vodovod a jenom otočit kohoutkem, ale to by mě nebavilo. To by mě nebavilo, mě tohle z toho opravdu baví, tohle z toho navážení, že člověk prostě jede, naloží, odveze, vrátí se a znova a tak dále, furt do kolečka, mě to baví. Jo, takže jakoby u kravína ani u prasátek nebudu dělat kohoutek, nebudu volat instalatéra. Tak, super, takže ičko, vylejeme zbytek, naplníme tam zbytek, tam se vejde skoro 20 000, 21 000 litrů vody, takže to je skoro tisícovka na krávu. No a zbytek odvezeme k prasátkům. A to bude z dnešní zvířecí epizody tak nějak všechno. Na začátku jsme tedy prodali nějaký kolik 32, 48 palet, takže už jsem celkem prodal 48 a 30. 32, 48 a 32, to je 80 palet, takže už jsem prodal 80 palet z 330. Takže samozřejmě pořád mi jich ještě trošku chybí naložit. Čtvrtinu mám plus minus za sebou.
Takže ještě 3/4 mi zbývají. Jak jsem říkal, určitě teď vlastně tenhle ten čtvrtý den, to odpoledne budu věnovat nakládání. Rád bych minimálně 4 kamazy naložil, ne-li víc. Odvez normálně do výkupu, bude z toho, jak už jsem několikrát říkal, na konci sezóny takový speciální timelapse, protože samozřejmě já, kdybych každý ten díl něco nakládal, tak ono to tak úplně nejde, protože já potřebuji třeba v jeden den odvést třeba jabka a švestky, odvést v jeden den a potom to nakládání samozřejmě trvá třeba v reálu 2 hodiny a nemůžu prostě úplně to nacpat do té epizody, do té komentované epizody, kde třeba budu chtít právě příště těžit to dřevo. Takže tam se mi to prostě už potom nevejde, takže z toho důvodu, takhle nahoru, z toho důvodu jsem se rozhodl, že udělám ten timelapse vlastně až po té zimě. Tak, já se kouknu, kolik stojí vlastně tady ta louka, co chci kupovat, 189 tisíc, takže na tu budu mít úplně krásně, až vyvezu všechno ovoce a zeleninu. A plus bych možná ještě koupil nějaký políčko, třeba tady k to, co mám po levé ruce, to vlastně... tady k tuhle tu 17, to je za kolik? Za 159, to je taky dobrá cena. Případně tahle 600, tak to už ne, na to už mít nebudu. Ale tady ten trouhelníček vedle tu 17 bych, nebo trouhelníček obdélníček, tu bych koupit mohl. Zase zvýšit, za prvý s tím zvýším výnos, že jo, hektary, takže víc toho budu sklízet. A za druhý zase to bude i trošku zábavnější, záživnější i pro diváky, protože budu mít víc těch polí, bude více těch činností. Jo, takže i z toho důvodu to tak nejspíš udělám. Tak a ještě než se rozloučíme, tak ještě odtahnu tady tuhle tu cisternu, naplním a odtahnu ji k ovcím. No a pro dnešek to bude již opravdu všechno. Věřím, že série na mapě Slovenská vesnice se vám zamlouvá. Mám odehráno tady poměrně dost. Já tohle to bude nějaká, pokud se nepletu, 105. epizoda. A v žádném případě se nechystám to ukončit. Takže já tady jenom vyměním traktory. Svoji božku dám na stranu, svoji boženku. A zapojím tady k vlastně 101, protože tam má čelní nakladač a já u ovcí rovnou potřebuji dát krmení, potřebuji tam rovnou navést i nějaký balík sena. Takže já jenom zapojím. Jo, to máme plný, to se samozřejmě plnilo, i když jsem to neměl připojený, takže 8000, to znamená 400 euro, ono to je zase těch 50 euro na tisícovku na kubík, takže kubík za 50 euro. No, asi bych nechtěl mít takovýto účet za vodu, abych za kubík dával 50 euro. To by se asi prodražilo trošku. Tak, ale odvezu to kovečkám. A potom se vrátím, vlastně tam máme ještě jednu cisternu, proto potom se vrátím pro kamazy, no a pojedu do skleníku. Ale to, jak už jsem několikrát říkal, to už za kamerou, to už vlastně v rámci timelapsu, kdy zase budu nakládat a jsem rád, že teď budu nakládat přes den. Budou tam občas prostřihy i z nějakého večerního nebo podvečerního nakládání, protože opravdu pro mě je ta zima skoro taková nejvíc hektická. Jo, v tom Seasons modu ve chvíli, kdy v zimě všechno prodáváte, nehledě na to, že já musím všechno ještě, nebo musím, všechno ještě nakládám, chci všechno ještě naložit, nepoužívám autoload, vleky, návěsy, nic takového, tak to trošku času zabere. Do toho jsem vlastně 2 zimní dny separoval brambory. Jo, takže ono ve své podstatě já vlastně v zimě, dá se říct, nestíhám, paradoxně v zimě nestíhám víc, než když je sezona, než když jsou žně nebo něco podobného. Jo, takže zimu mám takovou vždycky víc hektickou, no. Ale to nevadí, tak samozřejmě každý hraje jinak, každý má jiný styl hraní. Takže to, že mám hektickou zimu, si myslím, že ničemu a nikomu nemůže vadit.
Takže já jsem odtahnu tuhle tu cisternu. Jsem taky zvědavý, kolik budu mít nových krav jakoby na tom na konci zimy, na jaře. Aktuálně jich mám furt 100. Já si myslím, že se jich sem vejde víc než 100, že to není plná ta pastvina, ale to si zkontroluju. Ale myslím si, že se jich sem vejde víc než 100. 300. Takže ještě 200 ovcí. No, to taky, tyjo. Seno tamhle mám, nějaký popadaný balíky, ale musím koupit tu louku. Musím koupit louku a příští rok minimálně dvakrát, no minimálně dvakrát, já to víc neudělám. Ale dvakrát opravdu udělat seno, navozit balíky, protože jinak bude zle. Jinak bude zle, já nebudu mít seno pro krávy, nebudu mít seno pro ovce. Já si myslím, že ovce se rozmnoží, typuju, můj odhad je takových 150, že jich bude minimálně na konci příští sezony, respektive příští zimu, že budu dosahovat možná k té 200 ovcí. Krav těch bude taky někde kolem 50-60. Krávy ještě samozřejmě dokoupím, až skončím s nákupem pozemků. Tak co mi potom zůstane, jaký budu mít zůstatek, tak za to bych potom nakoupil vlastně krávy. No, takže koupím louku, koupím to pole. Techniku já žádnou kupovat nemusím, protože aktuálně už jsem ve stádiu, že všechnu techniku vlastním. Takže spíš kouknu, jestli pak nemám něco jakoby zbytečně pronajatýho, že bych to třeba koupil. Ale jinak vlastně už nemusím nic ani kupovat, ani pronajímat, protože všechnu techniku už mám. No a ono odehrát 3 sezony a zjistit, že vám něco chybí, tak to asi ani úplně nejde. Tak, já odvezu teda tady balík sena. No a tím se s vámi rozloučím, takže děkuju za váš čas. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád určitě za like, komentář, případně odběr, nebo i sdílení mezi kamarády. No a budu se těšit u dalšího videa, u další epizody ze série Slovenská vesnice. Naslyšenou, tak ahoj.